Hádejte, co slavíme? Narozeniny. Miko Medika už má 10 let a to si zařídí... Co říkal úplně něco jiného, než jsem tam měl. Já jsem trošku spotil, tečka. Miko Medika... Tak proč říkám to Miko Medika, ty, já jsem úplně debilní, štěnu. Pořádnou oslavu. Máš jít hlavně pryč a nekoukat na mě. Všechno, co říkáš? To všecko. Fakt? To už jo. Protože jsem si to psala sama. Myší nahoru, dolů a pak se otečeme. Proč to mám dělat? Tak to klidně zkusme. Jo. Jako můžu mluvit, jo? Vezmeme vás k nám do firmy. Běž pryč. Vezmeme vás k nás do míst, kde se naše tinktury... Ještě jednou. A mám teda gestikulovat, ale já to moc neumím. Vezmeme na... To je píčovina. Do míst, kde se naše kouzelné tinktury vyrábějí. A nevím. Tak ještě jednou. Jo, přijez, tak jo. Potom si na třech odborných. Ne. Tak co, mám něco dělat a pak se podívat, jo? Já akorát, aby to zase tady nevypadalo úplně jako, že nedělám vůbec nic. Zimný. Hele, máme to tam, když tak to... Tiše, tiše. To publikum tady není dobrý moc. No a to nejlepší nakonec. Jak to bylo? Můžete se těšit? Počkej, pojď mě to podržet. To jsem nečekal. O můj bože. Ne jen, co říká? Ještě se musím napít, rychle. Nebo si chcete počkat dalších 10 let? Dobrý. Ne! Ještě jednou.